Vary, Grand Hotel Ambassador Národní dům, slavnostní sál Orfeum a výstava Prostřené stoly. To vše vám přináší společnost TUN 1794. Slavnosti 2024. I ty jarní pro vás připravuje společnost TUN 1794. Chtěl bych poděkovat dvěma hlavním partnerům, a to je skupina ČES a nadace města Karlovy Vary. A díky nim můžeme každoročně dvakrát v roce být v blízkosti svátků porcelánu.